Ahoj dál, já jsem teda zase zpátky, dneska bude takový menší vlog, bude jenom hrozně krátký, nemám moc času, musím ten tak stíhat, pak budu hrát s Lukem, ten budu s ním točit let's play. Všichni víme, že 28. byl český slavík Matony, chci popřát Hokimu a skupině Slza, chci mu hrozně moc popřát, pokud se Hoky na tohle díváš, děkuji ti, Hoky mi dává odběratel. Wow. No, chci popřát Hogimu, chci popřát ještě Jirkovi, že se dostal na ten slavík, má to jo, mohl to moderovat. A dneska vás chci pozvat na nový youtuberský kanál, který se jmenuje Nesík.cz.lp. Nesík musí být s velkým nul, protože potom Nesík, to je malý nul, tak to vám jeho nějakýho, nevím. Mám první video z YouTubecraftu, je to dobrý video, chce se vám omluvit za hlas, ale je to jeho kanál, koukněte se na Nesík.cz.lp s velkým nul. Protože ho mám to dělat. Ale dneska jsem se tak chtěl s vámi popovídat. Je to sice krátký video, koukněte nám video Patara a Mada. Bude to taky krásný video. Ale mějte se fanfárově a čau.